Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Nostalgickou komedii z idylické moravské vinařské vsi. Příběh dívky, která se promění v múzu mladých umělců. Nebo drama o lidské hamižnosti, která způsobí řadu nešťastných událostí. Náš dědek Josef, Panna zázračnica, anebo Jestřáb kontra hrdlička. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.